Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Rada České televize odvolala pětičlennou dozorčí komisi, která má hlídat hospodaření veřejnoprávní instituce. Překvapivý krok radních přitom nedoprovázela žádná diskuze ani zdůvodnění. Co to pro televizi může znamenat a co to vypovídá o stavu v radě, to nám objasní Oldřich Wagner ze Sdružení pro média a demokracii. Dobré ráno. Dobré ráno. Dozorčí komise je poradním orgánem rady ve věcech kontroly hospodaření České televize. Teď ke konci roku se připravuje rozpočet pro další období, tak by se zdálo, že rada bude svou dozorčí komisi potřebovat. Co jsou tedy ty důvody, proč byla komise odvolána? No to je právě ta věc, protože oficiálně, nebo alespoň na tom veřejném zasedání Rady České televize toho 11. listopadu, k žádným důvodům a k zdůvodnění nedošlo. Což je vlastně jeden z těch hlavních problémů, protože ze zákona všechny ty zasedání mají být veřejná, to znamená i jakékoliv kroky a rozhodnutí Rady České televize by měly být veřejné. Ale o tom, že rada, že dozorčí komise té rady by měla být odvolána, jsme se vlastně dozvěděli, nebo ty radní se to dozvěděli, alespoň někteří, až přímo na tom zasedání. A dozvěděli se, že o tom, že se ta dozorčí komise má odvolávat, vlastně proběhlo nějaké utajená prostě debata těsně předcházející té radě, té schůzi. Tak to je jako takový první problematický bod, že se to rozhodlo nejdřív tajně. Druhý teda bod je, že se to nijak neodůvodnilo. A třetí, že vlastně vůbec neproběhla takhle před veřejností žádná debata ani, jo? Že vlastně ty radní nepodali žádné vysvětlení a ani si o tom pořádně nepopovídali, aby jsme prostě viděli, co k tomu opravdu vedlo. My natáčíme dobrou zprávu teď po 14 dnech zhruba od toho odvolání. Už jsou ty důvody známy? Už bylo něco vysvětleno? Pořád ne. Vlastně se spíš jako odkazuje nějak formalisticky na to, že vlastně my jako rada jsme na to měli právo, nebo dokonce se odkazuje na minulou praxi, protože k podobné situaci vlastně došlo už v roce 2010, kdy byla taktéž odvolána komplet celá dozorčí komise, ale stejně tehdy jako dnes, to bylo už tehdy problematické. Jo. Takže vlastně odvolávat se na to, co už jednou bylo na hranici zákonnosti, nebo je to vlastně možná protizákonné vlastně, nedává smysl, protože to, co bylo nezákonné tehdy, bude nezákonné nejspíš i dnes a nemá smysl se na to odvolávat jako na praxi. Česká televize má, to je skoro až takový paradox, má podle zákona přispívat k právnímu vědomí obyvatel České republiky a v současnosti je kontrolní orgán, tedy Rada České televize, abych teď citoval Filipa Rožánka a jeho článek na Lupa.cz, uprostřed bitvy o legálnost vlastních rozhodnutí. V čem tedy může být tohle rozhodnutí nelegální? No, může být v rozporu přímo se zákonem o České televizi, protože ten důležitý paragraf, který se právě týká možnosti odvolání dozorčí komise, explicitně hovoří pouze o tom, že odvolání komise se může odehrát za určitých podmínek a pouze individuálně. Tam žádný odstavec o tom, že by bylo možné odvolat celou dozorčí komisi, vlastně není. A ten důležitý paragraf 6, odstavec 1 a 2, který se teďka tak často zmiňuje, ten hovoří pouze o podmínkách, které jsou vlastně paralelní nebo přiměřeně stejné, jako je odvolání člena rady parlamentem, sněmovnou, poslaneckou sněmovnou České republiky. A to jsou podmínky typu, nedávno se řešilo to, jestli jde o porušení důstojnosti té funkce a tak dále. Přesně tak, porušení důstojnosti nebo jednání, které by vedlo ke zpochybnění nezávislosti nebo nestrannosti toho člena dozorčí komise. A pak je tam snad i nějaký odstavec ohledně toho, že už přestává splňovat podmínky. Tak je tedy nutné aplikovat odstavec 3, který zde byl aplikován a byl se aplikován, protože jsem předkládala tento návrh já, ve zcela stejném stylu, jako byla v roce 2010 odvolána tehdejší dozorčí komise, zcela stejným usnesením a zcela stejným způsobem.
A na základě zcela stejného procesu, kterým byl jmenován také nyní tedy odvolaný předseda dozorčí komise pan Staněk. Přednesla svůj výklad na volebním výboru sněmovny radní Hana Lipovská. Tento výklad je ovšem podle analýzy rekonstrukce státu nesprávný, protože jejich právní výklad říká, že paragraf 6 odstavec 3 se takto analogicky vykládat nemá. V zákoně je jasně uvedeno, že takto analogicky se mají vykládat jen paragraf 6 odstavec 1 a odstavec 2. My jsme se teď věnovali také těm formálním aspektům toho odvolání, zdali je nelegální a za jakých podmínek je ho možné tedy provést. Co obsah toho rozhodnutí nacházíme, nebo vidíte vy jako experti, někde důvod pro odvolání dozorčí komise, tedy nedělá to, co má, nedělá to správně? Ono tohle je vlastně dost těžké zjistit, nebo respektive práce dozorčí komise zatím nebyla nějak oficiálně napadaná nebo zpochybněna ani samotnou radou. Není to tak, že by se opakovaně řešilo, že dozorčí komise nepracuje tak, jak má. Dozorčí komise je prostě orgán, který je složen z odborníků, ekonomů a právníků, kteří mají opravdu jako tu expertní roli a nahlížejí do účetnictví a do finančních a ekonomických dokumentů České televize a vlastně jsou jakoby jediní z celé té rady oprávnění do těch dokumentů nahlížet. Ale tím pádem jsou i vázání mlčenlivostí, aby prostě nedocházelo k nějakému vynášení těch třeba i citlivých informací. Takže vlastně jako my je nemůžeme ani kontrolovat v tom smyslu, že bychom prostě po nich procházeli všechny ty dokumenty, to nám jako nepřísluší. Od toho tam jsou oni. Laická otázka se nabízí, že když si člověk přečte zákon o České televizi, tak to zřízení dozorčí komise zřejmě tedy skutečně je k tomu, aby experti, ekonomové, odborníci tedy na věci, na které radní být odborníky nemusí, tak aby měli možnost nahlížet do toho hospodaření. To znamená, aby radním, kteří jsou vlastně zástupci veřejnosti a není na ně žádné kvalifikační kritérium, poskytovali podklady pro rozhodování. Teď v nové radě, nebo možná poslední dobou je to častější a častější, že se radními stávají i ekonomové, kteří mají tuhle odbornost. Funkce dozorčí komise tedy možná skutečně začíná být jaksi potlačená, nebo možná ta dozorčí komise nemusí být tak potřeba. Může to souviset s tím odvoláním? Tenhle ten posun nedává úplně smysl, protože ta dozorčí komise byla ustavena právě proto, aby v té radě České televize mohli současně být laici, kteří se nebudou zabývat ekonomickým a právnickým jako pozadím a fungováním České televize, ale aby opravdu vykonávali jenom tu kontrolu veřejnosti. Takže jsou to opravdu laici. A ta dozorčí komise byla ustavená právě proto, aby byla složená jenom z odborníků, kteří naopak nebudou sledovat stížnosti a činnost a programovou náplň, ale vysloveně jenom hospodaření. Takže tahleta práce a tyhle ty funkce byly takhle rozdělený a každý si měl jako dělat své a to teď ten posun nebo to nahrazování, že ta laická část, to znamená ta rada bude teďka obsazovaná z ničeho nic ekonomicky vzdělanýma lidma, je jako nadbytečné. Rada se ovšem zodpovídá ze své činnosti poslanecké sněmovně. Senát vyzval poslance, aby zvážili odvolání těch členů rady České televize, kteří se potenciálně protizákonného jednání dopustili, pokud se protizákonnost potvrdí. Jak se k tomu staví poslanci, kteří nakonec to rozhodnutí musí udělat? No, to se asi ve většině dozvíme. Můžeme akorát tušit na základě jednání volebního výboru, který proběhlo minulý týden, bylo mimořádné zasedání, bohužel bylo po docela krátkém čase přerušeno mimořádnou schůzí poslanecké sněmovny, která se týkala prodloužení nouzového stavu, takže volební výbor nemohl zasedat dlouho, ale už i tam se jako naznačilo, že mnozí poslanci s tím odvoláním dozorčí komise vlastně problém mají.
Takže dopředu říct tak nebo tak není, asi nemůžeme, ale minimálně ta debata tam asi proběhne. 8. prosince se ten výbor má sejít znovu a tohle řešit. My se při tom všem dění asi těžko můžeme obránit vzpomínkám na tu takzvanou televizní krizi z přelomu let 2000-2001, kdy šlo především o politický vliv na médium, na Českou televizi. Teď sice mluvíme o jednom dílčím projevu, o odvolání dozorčí komise, ale pravděpodobně se to dá abstrahovat. A tedy se ptám, jaké politické vlivy se střetávají v současné situaci? To těžko spekulovat, ale každopádně ta televizní krize tady nějaký názvuky má. Nějakým způsobem se nám to v tom současném dění připomíná, protože i tehdy šlo vlastně o to, tehdy jako dnes, šlo o to, že se zhoršila prostě celá atmosféra tenkrát v radě České televize a byl tam jednoznačný prostě atak a jednoznačná tendence nějakým způsobem se do toho chodu České televize nalomit. A to pomalu začínáme cítit i teď. A ona jakoby ty útoky na nezávislost České televize jsou víceméně jako už takovou běžnou věcí u nás. Prostě každá vládnoucí garnitura si jako stěžuje, nebo se jí samozřejmě nelíbí, když se jí někdo skrze zpravodajství nebo publicistiku dívá pod prsty. Takže to ohrazování tady můžeme vidět pořád. To, že tentokrát ta situace takhle zase zesílila a že ten tlak na Českou televizi vnímáme silněji než v minulých letech, to může být opravdu do značné míry dáno složením Poslanecké sněmovny a tím argumentem, že vlastně i Rada České televize by měla vlastně odrážet třeba složení sněmovny a preference voličů prostřednictvím Poslanecké sněmovny. Že se někdo pokouší svým vlivem někam nalomit, to by znamenalo, že tam už někdo je. Tedy chci se zeptat, kdo je tam, kdo je ten, kdo má teď zřejmě ten vliv v České televizi nebo třeba v radě, kdo se do něj pokouší nalomit a jestli to je tedy ta současná garnitura, to znamená řekněme vládní koalice nebo ta hlasovací koalice ANO, ČSSD a KSČM? Ono je to tak, že vlastně Poslanecká sněmovna, když už zdůvodňuje svoji volbu do Rady České televize, tak to většinou zdůvodňuje tak, že přeci musí dát prostor všem názorovým proudům, že vlastně by tenhle ten kontrolní orgán měl nějakým způsobem kopírovat složení Poslanecké sněmovny. Takže ano, tím jiným slovy říká, ano, musí daleko víc odpovídat jako politickým silám, politickým poměrům. To znamená, ano, musíme tam mít, my jako ANO, vládnoucí své zástupce, ano, koalice vládní by tam měla mít větší slovo a tak dále. Vlastně ta samotná volba do Rady České televize nebo vůbec smysl existence Rady České televize je prostě založená na nestrannosti. Takže argumentovat tím, že členové Rady České televize by svým složením měli zastupovat nějaké názorové proudy, nedává smysl, protože naopak ti členové by se měli vynést nad svoje stranění a nad svoje proudy a nad svůj subjektivní názor. Měli by naopak jakoby podporovat nezávislost a nestrannost ve zpravodajství a publicistice České televize a nikoliv jí napadat nebo se na ní dívat nějakým stranickým nebo názorovým úhlem pohledu. Tady úplně jako proti smyslu. Chci se na závěr zeptat, jaké je tedy řešení té nastálé situace, ale vzhledem k tomu, že jsme se od hodně konkrétního problému odvolání dozorčí komise dostali až teď k hodně obecnému problému, jak volit radu nebo koho všechno má zastupovat Rada České televize, tak aby byla nezávislá, tak
asi dávám tobě prostor, aby si vybral jaké řešení čeho, ale spíš bych asi teď radši chtěl něco toho, z toho konkrétnějšího. To znamená, jaké je řešení té současné situace v Radě České televize, která začíná zavánět taky krizí. Začíná a tady jsou asi dvě roviny. Ta první je ta aktuální, která asi vyžaduje, aby se opravdu začalo zkoumat, nebo aby Rada České televize opravdu vysvětlila, proč muselo dojít k odvolání dozorčí komise. Notabene zrovna teď v období, kdy její práce je tak důležitá, protože, jak už tady zmínil, se schvaluje rozpočet a na příští rok a vůbec dlouhodobé ekonomické plány. To je ta aktuální situace, která by se měla vyjasnit a uklidnit. A pak je tady ta rovina jako dlouhodobá, u které by se mělo uvažovat o tom, jestli ta současná legislativa, třeba týkající se volby členů do mediálních rad, by se neměla vlastně změnit. A jestli by se nemělo předejít tomu, o čem jsem mluvil před chvílí, že si totiž Poslanecká sněmovna zvolí na základě nějakého názorového nebo stranického klíče. A jestli by se prostě nemělo daleko i legislativně lépe ošetřit, jakým způsobem a jaká kritéria by členové nebo kandidáti do mediálních rad měli splňovat, kdo by je měl navrhovat, kdo by je případně měl schvalovat. Oldřich Wagner ze Sdružení pro média a demokracii v Dobré zprávě. Díky za dnešní rozhovor. Díky za pozvání. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.